Vlaková zastávka Frenštát město byla otevřena v polovině prosince. Její provoz ale komplikuje dopravu na přilehlém železničním přejezdu. Od té doby, co tu udělali zastávku, od té doby to je, tak tady aj 10 minut čekáme, aj víc někdy. A auta obrátíme, já jsem sám obrátil to a jel jsem dokola. To ještě nebylo to, co se tu teďka děje, poslední dobou, jo? Myslím, je to od Silvestra nebo před svatkama, nevím, co se tu děje. Závody na přejezdu bývají spuštěny i déle než 10 minut a na místě se tak tvoří kolony. Zpoždění nabírají například linkové autobusy a doprava ve městě vázne. Přestože provoz na nové zastávce ani železniční přejezd není záležitostí frenštátské radnice, lidé se stížnostmi obracejí na úředníky. Důvodem jejich nespokojenosti je neúměrně dlouhá doba spuštěných šraňků na přejezdu přes ulici Rožnovskou, která zapříčinuje vlastně ucpání komunikace až k prodejně Albert. Vedení města je připraveno potkat se zástupci Českých drah a problém řešit. Podle aktuálního vyjádření železničářů jsou komplikace způsobeny nutnými úpravami na zabezpečovacím zařízení přejezdu a v nejbližších dnech by se měla situace změnit k lepšímu.